Dobrý den, dámy a pánové. A vítejte u recenze Piráta, kterýho nikde jinde na světě nekoupíte, jenom v Lego Houseu. Je to teda limitovaná edice s číslem 4. Koupíte to nikde jinde na světě, jenom v Lego Houseu. Někdo to taky prodává jako normálně, ale koupíte to tam třeba za 2x víc. Ale já jsem to koupil přímo v Lego Houseu, byli jsme tam. Je to 10+, je to set s označením 40 504. Doufám, že to mám správně a je to tady napsaný nějaký minifigure tribute, nevím, něco takového. Vypadá to takhle, je to celkem hodně hezký set, musím říct. Tady máme rozměry, tady si můžete něco přečíst. Tady je Lego. Konečně něco k mému kanálu hlavním, Lego Kostická. Dávejte odběr. No a nějak takhle to vypadá, tady je něco napsané, já vám to přečtu. Minifigure stripu Lego House. Nevím, jestli jste to viděli, asi ne. Tady je zase Lego House. Tak ze zhora je, co je? Další Lego House. Tady vidíte moji ruku vedle tady toho, jak tak. A tady ze zadu tak máme kachničku s označením číslem 1, limitovaná edice. Tady máme stroj na výrobu kostek s označením 2. Tohle vážně nevím, to vám neřeknu, je to s označením 3. A náš pirát, kterýho si ukážeme na hlavním kanále, bude to hlavní recenze. A tady je mapka, kterou má v ruce tady. A takhle tohle je vývoj minifigurek. Takhle první, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Si zase něco přečtete. A tohle je tak nějak všechno k tomuhle krásnému Lego setovi. Díky moc za zhlídnutí videa, tak čus.